Závěrečné představení žáků a absolventů tanečního oboru vsetínské Zušky nese už 32 let název Kouzlo tance. Pod vedením pedagogů Martina Píchala, Denisy Šudrlové a Jaroslavy Špačkové se představilo více než 120 dětí od 4 do 19 let. No tak učí se děti základům klasického tance, základům současného tance, základům lidového tance a taky úpravám historického tance. I když jsou malí tanečníci nadaní, talent sám o sobě nestačí. K tomu musí přibýt ještě i píle, že? Takže během těch prvních let ty děti se ukážou, jestli tady stačí, jestli jsou schopni obsáhnout to látko a jestli těm nárokům, co tady na ně máme, které jsou u nás vysoké, jako dostačují. Do dospělého věku vydrží jen ti nejlepší. Letos opouštělo taneční obor celkem 12 absolventek. Oni i jejich mladší kamarádky předvedli ten den svá vystoupení celkem 3x, 2x pro školy a 1x v gala programu pro veřejnost. Já si myslím, že oni opravdu z toho mají strašnou radost, když můžou na to jeviště vyjít a předvést to, co milují. Pro ně je to největší štěstí a oni, kdyby mohli asi tancovat pořád, tak pořád tancovat budou. Být tanečnicí je snem velké spousty holčiček a tak stále žádanější taneční obor nabízí od září i jednu novinku. Třeba do budoucna příštím rokem otvíráme nový taneční předmět klasický tanec na špičkách. Přijímací zkoušky na všechny obory vsetínské základní umělecké školy, tedy i ten taneční, probíhají v prvním červnovém týdnu.